Miloš Hubáček, boj o Filipíny Část 19. Když na naléhání viceadmirála Kinkejda a zejména po velitele tichomorského lodstva Nimice byl holzy kolem 11. hodiny dopolední 25. října nucen změnit svoje původní záměry a odeslat skupinu bitevních lodí viceadmirála Lího na jich zpočátku Lee, plul Pluli rychlostí 20 uzlů. Před 14 hodinou však musel zpomalit na 12 uzlů, aby bylo možno u doprovodných torpedoborců doplnit tenčící se zásoby paliva. Tankování skončilo v 16.22 a Holzy si uvědomil, že než lík průlivu San Bernardino dorazí, japonský střední svaz může nejen zničit americké doprovodné letadlové lodi, ale i proniknou do laického zálivu a napadnout předmostí. Proto vytvořil pod velením kontradmirála Bedžera operační skupinu 34 tvořenou dvěma nejrychlejšími bitevními loďmi, Iowa a New Jersey, třemi křižníky a osmi torpédoborci. Bedžerovi nařídil spěchat na jich rychlosti 28 uzlů, a připravit se na zvýšení rychlosti až na 30, na 30 uzlů a na noční střetnutí s nepřítelem. Holzi předpokládal, že tato rychlá skupina dosáhne průlivu San Bernardino asi v jednu hodinu po půlnoci 26. října, a v tomto smyslu také informoval Kinkejda. Přestože na severu boj dvou operačních skupin letadlových lodí s Ozovovým svazem pokračoval, Holzy sám zůstal na velitelském mustu New Jersey, plující na jich. Badger se skutečně objevil u San Bernardina pár minut před jednou hodinou raní. Podle Holzyho rozkazu měl proskoumat oblast na přístupech k průlivu, potom pokračovat podél pobřeží ostrova Samar dál na jich zálivu a napadnout a zničit všechna japonská plavidla, která objeví. Bylo však příliš pozdě. Kuritu v střední svaz opustil Filipínské moře již před třemi hodinami a vracel se průlivem San Bernardino na západ. Jediným japonským plavidlem, které Bedže zastihl, byl torpedoborec Novaky, jen se zdržel zachraňováním trosečníku z potopeného těžkého křižníku Čikuma. Novaky se ocitl v naprosto beznadějné situaci – a poté, co jej zavalil uragán granátů vypalovaných z desítek děl všech ráží, se nad ním v jednu hodinu a deset minut zavřely vody. Další pátrání Badgerovy skupiny po již bylo bezvýsledné. V ranních hodinách dorazili k Samaru i ostatní bitevní lodi admirála Lího a letadlové lodi operační skupiny kontraadmirála Bougena. 300 mil na sever a poté 300 mil na jih Sehnalo v jednom dni mohutné uskupení bitevních lodí amerického třetího loďstva, mocnější než celé japonské hladinové loďstvo té doby, a přitom výsledkem tohoto obrovského úsilí bylo jen velké zklamání. Neutkalo se ani s Ozavovým severním, ani s Kuritovým středním svazem. Nelze učinit jiný závěr, než že admirál Holzy pochybil, když je neodeslal zpět k průlivu San Bernardino o několik hodin dřív, v době, kdy začaly docházet první Kinkejdovi depeše, hovořící o hrozivé situaci u ostrova Samar. Kdyby navíc pluli bez torpedoborců, jejich štankování je zdrželo o dvě a půl hodiny, dorazili by lího bitevní lodi k Samaru včas, aby mohli koritu svaz napadnout. Samozřejmě, o průběhu a výsledku střetnutí nelze hovořit s určitostí. Korita měl k dispozici čtyři bitevní lodi, včetně Yamata, ale Lí, považovaný za nejzkušenějšího velitele formací bitevních lodí amerického vojenského námořnictva, disponoval šesti moderními a rychlými obrněnci a kromě toho se mohl spolehnout na vydatnou pomoc palubních letounů skupiny kontraadmirála Bougena. A tak i když nikdy nelze vyloučit nepředvídatelnou náhodu, vzhledem k celkovému poměru sil obou protivníků je možno důvodně předpokládat, že kuritu střední svaz by byl zničen. Jiná a zřejmě nadměrně nebezpečná situace by vznikla při utkání Badgerovi operační skupiny o dvoubitevních lodích třech lehkých křižnících a osmi torpedoborcích s kuritovým svazem. Tady už by byl poměr sil pro Američany jednoznačně nevýhodný. A možná, že měl admirál Halsey velké štěstí, že New Jersey, na její špalu se nacházel, připula k Samaru pozdě. Historik kontraadmirál Morrison to říká jasně. Halsey měl poslat celý 34. operační slasvice admirála Leeho nebo nic. A měl to udělat dřív. <kly> Už krátce, po čtvrté hodině odpolední, 25. října, poté, co obdržel hlášení o potopení tří nepřátelských letadlových rodí, o těžkém poškození čtvrté a o tom, že ozavou sva sprchá, odeslal admirál Holzi veliteli tichomorského loďstva admirálu Nimicovi rádiovou depeši. Japonské námořnictvo bylo poraženo a zahnáno na útěk třetím a sedmým loďstvem. V tuto dobu sice ještě nebyla úplně jasná situace u Samaru, neboť Kurita s konečnou platností rozhodl o ukončení operace asi o tři hodiny později. Nicméně útok na doprovodné letadlové lodi už přerušil. Stáhl se na sever, a v podstatě se jen bránil náletům palubních letounů. O osudu Nishimurova jižního svazu a Šimova druhého údeného svazu bylo rozhodnuto už od časných raných hodin. Holziho hlášení proto nepřehánělo. Nimitz je okamžitě postoupil do Washingtonu vrchnímu veliteli amerického vojenského námořnictva, admirálu Ernestu Kingovi a informován byl i prezident Roosevelt. V 17 hodin 30 minut přiběhl v bílém domě do místnosti vyhrazené zástupcům tisku prezidentův tiskový tajemník Stephen Early a vyzval novináře, aby ho rychle následovali do prezidentovy oválné pracovny. Tam zastihli usmívajícího se Roosevelta, který zřejmě přerušil práci, neboť na jeho stole se kupila hromada korespondence ale přímo před ním ležel jediný list papíru popsaný jeho rukopisem. Roosevelt novinářům oznámil, že má pro ně zprávu s velkým Z, kterou mu právě telefonoval admirál William, William Leehy. Vzal papír a pomalu a zřetelně četl. Prezident dnes obdržel hlášení admirála Holzyho, že japonské námořnictvo bylo v oblasti Filipín námořnictvem Spojených států poraženo a s těžkými ztrátami zahnáno na útěk. Chvíli bylo naprosté ticho. Pak Irly řekl, to je ta zpráva. Na to novináři opustili kancelář a hnali se k telefonům. Už ve večerních vydáních vina přinášely noviny po celé Americe na prvních stránkách velké tituly. Hlavní síly japonského loďstva zničeny. Holziho loďstvo zasadilo nepříteli smrtící úder. Naše loďstvo ovládá oceán až po Tokio. Na slavnostní večeři konané na počest dne námořnictva v Newyorském hotelu Waldorf Astoria, admirál King před 1200 hosty řekl síla japonského námořnictva byla zredukována ne méně než polovinu původního stavu. Chceme, aby nepřítel věděl, že jej budeme i nadále drtit všemi prostředky, které máme. Už ví, a ví to celý svět, že až se po skončení války v Evropě uvolní mocné síly, které jsou tam nyní vázány, většina jich bude užita proti Japonsku. <kly> Dvoudenní námořní bitva o Lécký záliv skončila jasným vítězstvím spojenců. Japonci aniž dosáhli svého hlavního cíle zničení výsadkového lodstva, ztratili 306 tisíc tun tonáže bojových plavidel. Konkrétně tři bitevní a čtyři letadlové lodi, 10 křížníků a 9 torpédoborců. Spojenci pouze 37 tisíc tun, a to jednu lehkou a dvě doprovodné letadlové lodi a tři torpédoborce. Byla to největší námořní bitva v dějinách, která svým rozsahem daleko překonala i střetnutí britského a německého lodstva u Skageraku 1. června 1916. Tehdy bojovalo na britské staně 151 a na německé 99 lodí. Bitvy o laický záliv ve čtyřech jejich hlavních fázích, to jest v Sibujanském moři, v Surigaoském průlivu u Samaru a u Engáňo, se účastnilo celkem 64 japonských plavidel, 216 amerických a dvě australská. Do toho poštu je na staně spojenců zahrnuto i 39 motorových torpedových člunů, bojujících v Surigaoském průlivu, ale nikoli v tankery, obožívaná plavidla, hlídkové čluny a další pomocná plavidla, která se na jednotlivých akcích též podílela. Nelze samozřejmě opomenout, že bitvy o lajecký záliv se účastnili i stovky letounů. Zatímco u Judska vzlétl pouze jeden z paluby letadlové lodi Engadine a podle údajů personálního úřadu amerického vojenského námořnictva, Bojovalo u lajet na palubách amerických a australských lodí 143 668 mužů a podle japonských pramenů 42 800 mužů na lodích japonských. <těk> v rozhodujících dvou dnech, po které na moři probíhaly velké boje, zažíval generál McArthur na svém velitelství v Takobla Takoblanu na lajet krušné chvíle. Celou tu dobu byl zcela závislý na silách, které nepodléhaly jeho kontrole. Mohl se pouze pokoušet konzolidovat postavení svých vojsk na ostrově, upevňovat linie a čekat na výsledek námořního střetnutí. Sebevědomý vrchní velitel spojeneckých ozbrojených sil v jeho západním Tichomoří nemohl nic ovlivnit a byl odsouzen k nečinnosti za situace, kdy úspěch první velké výsadkové akce na Filipínách byl vážně ohrožen. Jeden z významných důstojníků jeho štábu, plukovník Kartny Whitney, prohlásil, že kdyby japonský střední svaz pronikl do Lajeckého zálivu, americké vylodění by se vší pravděpodobností utrpělo nezdar neodhadnutelného rozsahu. Naštěstí tak daleko události nedospěl. Že se Japonci dopustili při plánování i v průběhu námořní bitvy o lajecký záliv závažný chyb bylo zřejmé. Viceadmirál Kurita, přestože byl vystaven těžkým útokům, si bez jakékoliv letecké podpory probojoval cestu s mořem a nepozorován pronikl průlivem San Bernardino do Filipínského moře. Pak však již nedokázal využít příležitosti zahájil nekoordinovaný útok na malou jednotku amerických doprovodných letadlových lodí a ve vzniklém zmatku statil přehled o nepříteli i o vlastních, svých vlastních plavidlech, utopil těžší ztráty než protivní, než které sám protivníkovi způsobil a nakonec se stáhl po trase, po které připlul. Viceadmirál Nishimura, který s ním měl spolupracovat, pronikl vzhledem ke kuritově spoždění do Sedugáovského průlivu předčasně, dostal se do pasti a obětoval svůj svaz zcela zbytečně. Viceadmirál Šima z důvodu, které pokládal za dostatečné, nekoordinoval svůj postup s Nishimurou tak, jak to situace vyžadovala, a když zjistil, že jižní svaz je zničen, dal se třeba říci, že prozíravě na ústu. Vicearmál Ozala poté, co za cenu obětování letadlových lodí, odlákal Holziho na sever, už nedokázal koritu o svém úspěchu uvědomit, a sdělit mu, že má cestu do Laetského zálivu zcela otevřenou. Nedostatečná výměna životně důležitých transformací, ne, informací mezi jednotlivými japonskými uskupeními operujícími u Laet byla jednou z rozhodujících příčin jejich neúspěchu. Byť se spožděním, Kurita stále ještě mohl napadnout spojenecké předmostí a výsadková plavidla a pak se pokusit probít do bezpečí surigaovským průlivem. Narazil by sice na Olendorfovi bitevní lodi, ale tam by nebyl bez šance. Výsledkem celé série pochybení, včetně těch, která je třeba připsat na vrub štábu Spojeného rodstva, neboť byla zakotvena i v samotných plánech operace, bylo, že po bitvě o Lajcký záliv japonské lodstvo už nikdy nepředstavovalo integrovanou sílu, se kterou by se spojenecké vrchní velení muselo počítat jako s významným faktorem, jež by mohl zásadním způsobem ovlivnit průběh budoucích akcí na tichomorském válčišti. Zejména to platilo o japonských letadlových lodích, Ale přes dosažené vítězství byla nespokojenost i na americké straně. Japonští admirálové šli do bitvy o lécký záliv v smíření s tím, že jejich uskupení budou zničena, ale se říci, že učinili vše, aby se tak skutečně stalo. Nicméně z devíti bitevních rodí, které vystavili riziku přesahujícímu všechny meze únosnosti, nakonec zachránili šest, nemluvě už o řadě dalších pravidel. Hlavní ostří kritiky se zaměřilo na admirála Holzyho. Byl obvinován, že to svým postupem ve dnech 24. a 25. října 1944 umožnil Přičemž ještě uvedu do vážného stavu ne, vážného nebezpečí výsadková vojska, jejichž ochrana byla jednou z jeho základních povinností a navíc nepřispěl včas na pomoc ohroženým plavidlům 7. lodstva viceadmirála Kinkeida. Když například v Pearl Harboru psal náčelník analytického oddělení štábu tichomorského lodstva kapitán Ralph Parker hlášení o bitvě o Lécký záliv, Holziho postup podobil tak ostré kritice, že admirál Nimitz, než jej podepsal, vrátil je Ralfovi s pokynem. Zmírněte to trochu. Holziho kritikum náležel i viceadmirál Kincaid, který tvrdil, že i kdyby bylo Holziho rozhodnutí vyrazit na sebe proti japonským letadlovým lodím správné, nemusel k tomu užít celého třetího loďstva. Holzi se samozřejmě bránil. Jednak nikdy nepřipustil, že by v bitvě o Lécký záliv rozhodoval chybně. Jednak tvrdil, že byla-li někde chyba, která její průběh negativně ovlivnila, tak spočívala v nejednotném velení, což ovšem nebyla věc, kterou by on mohl ovlivnit. Ve svém hlášení admirálu Nimicovi napsal, existence dvou samostatných taktických velitelství loďstev podporujících stejnou operaci Nemůže být z hlediska námořnictva ospravedl... ospravedlněna. V námořní akci nemůže nikdy spolupráce nahradit jednotné velení. Další nasazení sedmého loďstva v součinnosti s tichomořským loďstvem, od kterého je odděleno a na něm je nezávislé, vytváří předpoklady ke zmatku, neli katastrofě. Cítím se lépe, když jsem řekl, co jsem měl na srdci. Jestli se s tím nedá nic dělat, Považujte se jen za mého spovědníka a hoďte to do koše. Ve svých poválečných pamětech se Holzi k tomuto problému vrátil. Napsal. Ve filipínských vodách jsme měli dvě loďstva s oddělením velením. Moje třetí loďstvo podléhalo admirálu Nemicovi a sedmé loďstvo Toma Kinkejda generálu McArthurovi. Kdybychom byli pod stejným velením s jednotným systémem operační kontroly a průzkumu, bitva o Lajcký záliv mohla být vybojována jinak a jiným výsledkem. Je hloupost lkát nad rozlitým mlékem, ale je moudré nepředlehnout příčiny, aby se jich bylo možno příště vysíhat. Kde je prolévána krev, tam je taková povinnost základní. Podle mého názoru je pro námořnictvo životně důležité, aby se už nikdy nevystavilo, nevystavilo nebezpečí rozděleného vedení a velení v té samé oblasti. <kly> Stojí za pozornost, že generál MacArthur, kterému Holzy honbou za Ozavou na místo ochrany předmostí nalejet způsobil těžké chvíle, nikdy za toto rozhodnutí admirála nekritizoval. Přitom Artur uměl dát své nelibosti průchod velmi nevybíravým způsobem, bez ohledu na to, koho se to týkalo. Ale Holzyho se zastál. Jednou při večeři z důstojníky svého štábu, MacArthur zaslechu, jak některý z nich ponese na Holziho adresu značně neusivou poznání, MacArthur uhojil do stolu. Tak dost! Nechte byla na pokoji! U mne je pořád velkým bojovníkem. Ve svých vzpomínkách, uveřejněných po válce, schodně s názorem Holziho napsal – Nikdy jsem nepřičítal nešťastné události provázející tuto námořní bytu chybnému úsudku, kterého ze zúčastněných velitelů. Pohroma by mohla být položena přímo před dveře Washington. V námořní akci byli dva klíčoví američtí velitelé zcela nezávislí jeden na druhém. Jeden podléhal mě a druhý admirálu Nimicovi vzdálenému pět tisíc mil. Přitom oba operovali ve stejných vodách a ve stejné bitvě. Ani vrchní velitel loďstva Spojených států, admirál King, nevinil z toho, že kuritův průnik do Filipínského moře nebyl včas pozorován výručně admirála Halseyho. Prohlásil, nikdy jsem nepochopil, proč letovny z doprovodných letadlových lodí 7. loďstva v potřebné míře nehlídkovali před rozedněním 25. října v oblasti průlivu San Bernardino a v Sibujanském moři. Museli by přitom zjistit, že se kurita přibližuje. Podle Kingova názoru mělo sedmé lodstvo provést nezávislý letecký průzkum a přesvědčit se, zda japonský střední svaz se skutečně stahuje od Lajeckého zálivu. Jak ve zbývajících měsících války, tak po válce na mnoha setkáních důstojníků armády i námořnictva byla bitva o laecký záliv znovu a znovu předmětem vášnivých dohadů a debat. Vždy se vynozovala stejná základní otázka. Jednal Holzy správně, když vyplul na sever zničit nepřátelské letadlové lodi, anebo tímto rozhodnutím nechal na holičkách druhého velitele lodstva vince admirála Kinkejda? Do roku 1947 se diskuze odehrávaly v kuloárech. I důstojníci s velmi vyhraněným názorem se odmítali veřejně vyjadřovat. Měli za to, že by spory uškodily pověsti vojenského námořnictva Spojených států. Stavidla otevřel až sám admirál Holzy, když v roce 1947 uveřejnil své paměti. I když prohlásil, že není jeho úmyslem vyvolávat polemiky nebo očereňovat viceadmirála Kinkejda, přesně toto ale bylo výsledkem. Holzi znovu tvrdil, že rozhodnutí vyrazit na sever bylo naprosto správné a že jediné chyby se dopustil, když se vrátil na jich pomoci sedmému loďstvu. Od tohoto stanoviska nikdy neustoupil. V článku, publikovaném v roce 1952, napsal, kdybych se ocitl ve stejné situaci a měl stejné informace jako tenkrát, zachoval bych se stejně. Diskuze o tom, Zda admirál Holzy měl ulajet pravdu nebo ne, se táhly dlouhá léta. K problému se vyslovovali vysocí důstojníci i historici, a názory byly rozporné. Holzy zemřel v roce 1959, ale spory se vedou dál. Například historik profesor Clark Reynolds v knize Rychlé letadlové lodi, vydané v roce 1968, je vůči Holzimu velmi kritický má za to, že za dobu téměř dvou let, tedy od října 1942 do června 1944, po kterou admirál vykonával funkci vrchního velitele Jihotichomorského tichomorského pásma, ztratil kontakt s palubami letadlových lodí, že už nebyl v stavu držet krok s rychlým vývojem taktiky, užití moderních letadlových lodí, ani dobře nechápal jejich možnosti, což bylo patrnost neubspokojivé práce jeho štábu, z nepřesných rozkazů, hlášení a depeší a z celkové špatné techniky velení. Podle Reynoldsova názoru měl Holzy dvě možnosti, jak zabránit Kuritovi v proniknutí do Lajeckého zálivu. Buď měl své rodstvo rozdělit, část nechat strážit průliv San Bernardino, a z části plout proti Ozavovi, nebo měl vypnout na sever s celým lodstvem, napadnout Ozavu, ale vrátit se včas, aby zastavil Kuritu. To ovšem dovozuje Reynolds, by bylo možné pouze za podmínky komplexní koordinace všech akcí třetího lodstva s akcemi sedmého lodstva, což však bylo nad Holzyho možnosti. Na druhé straně neméně renomovaný nábořní historik Stanley Falk, knize Rozhodnutí o Lajet, publikované v roce 1966, dochází k závěru, že Holzy u jednal správně. Píše, skutečnost, že Kincaid pravděpodobně mohl uhájit lécký záliv bez pomoci, neospravedlňuje sama o Holzyho rozhodnutí vyplout na sever proti Ozavovi. Pokud ovšem nebylo zřejmé, že Ozava představuje významnější cíl než Kurita. Holzi se to domníval. Zatímco Kuritu Svaz měl čtyři bitevní lodi, Ozava měl dvě polobitevní, ale čtyři letadlové. Nebylo možné ověřit, zda tyto letadlové lodi jsou plné letounů, ale bylo vysvětleno nepravděpodobné, že by Japonci riskovali vyslání tak důležitých plavidel bez letounů, a už vůbec bylo neuvěřitelné, že by je úmyslně obětovali jako návnadu. Falk je tedy toho názoru, že Holzy si nemohl dovolit pokládat Ozovovi lodi za neškodné. Dohady o tom, zda velitel třetího loďstva, admirál William Holzy, v říjnu roku 1944 učinil u Liet vážnou chybu, nebo zda jeho kritika není na místě, zřejmě nikdy neskončí jednoznačným závěrem. Lze však si s už říci, že kritické situaci z 25. října bylo možno předejít, kdyby Holzy učinil určitá opatření, což bylo nejen v jeho silách, ale přímo jeho povinností. Je evidentní, že si toho byli vědomi i admirálové Nimitz a King. Kapitola 5. Boj o lajet pokračuje. Porážské japonského lodstva ve filipínských vodách v 24. a 25. října 1944 zdaleka neznamenala, že by se Tokio vzdalo svého záměru za každou cenu spojencům zabránit obzazení ostrova Lajet. Naopak, armáda a letectvo nasadili všechny síly, aby Lajet uhájili a nepřátelská invazní vojska zničili. Z Tchajvanu a z Japonska se přemysťovali na početná Luzonská letiště stovky letounů s úkolem nepřetržitě útočit na transportní, nákladní a bojová plavidla v Lajetském zálivu a na cíle na spojeneckém předmostí. Letecké síly, které Japonci vrhli do bitvy o Lajet, byly srovnatelné pouze s těmi, kterých užili v počátečních fázích zápasu o Šalomounovi ostrovy i když se jim nikdy nepodařilo zcela získat leteckou nadvládu nad Lajet, po řadu týdnu se o to usilově snažili. Současně z Mindana, Panáje, z Cebu a především z Luzonu připlouvali do Ormocké zátoky na západním pobřeží Lajet konvoje přivážející tisíce vojáků. Důvodem japonských úspěchů ve vzduchu i při přebravě posil na Lajet byla relativní slabost leteckých sil kterými spojenci v té době v oblasti Filipín disponovali. Doprovodné letadlové lodi 7. lodstva nebyly po bitvě u Samaru a po následujících útocích Kamigaze schopny rozsáhlejších operací a velkým letadlovým lodím 3. lodstva začínalo docházet palivo, pumy, letecká torpéda a dokonce jim chyběly i letouny. Nejvážněji však situaci ovlivnilo to, že nebylo možné uvést do provozu, do provodu letiště na Lajet a přesunout na ně armádní letectvo, které by nahradilo palubní letouny z letadových lodí. Nevhodný terén a špatné počasí způsobili, že výstavba nových letišť uvázla a v původní předpoklady a časové plány vzali za své. V prvním týdnu po vylodění, přestože bylo v nouzi příležitostně užíváno i letiště Dulak, měli američané na lajet jediné operační letiště a to v Tachlobanu. Ale než na něm mohlo 27. října přistát prvních 34 stíhaček typu P-38 bojové jméno Lightning, bylo třeba během dvou dnů položit 850 metrů ocelových drátěnek ke zpevnění jeho povrchu. Příchod období dešťů však další výstavbu letiště zkomplikoval a navíc několikrát ji bylo nutné přerušit, neboť, aby se nezastavili postup pozemních vojsk, byly ženisté odvolání k úpravě cest. Výsledkem bylo, že i na Taklbanu se stále oddalovalo dokončení vzletových drah pro tolik potřebné lehké a střední bombardéry. Čtyři další obsazená japonská letiště v Bajungu, Buri, Dulagu a San Pablo se brzy stanou noční můrou pro admádní ženisty. I mořské včely, to znamená příslušníky námořních žených z nich praporů. Nakonec z nich zůstal jen Dulak, ale stále představoval pouhé provizorium. Bajuk a Bory byly sice z počátku, začátkem listopadu upraveny tak, že na nich mohly přistávat stíhačky, ale to bylo možné jen za příznivého počasí. Po 5. listopadu přišly monzunové deště a přistávací dráhy se změnily v moře Bláta. Přestože ženy z pracovali po celé dny po kolena v, té, v bahně a ve vodě, byla to zbytečná námaha a nakonec nezbylo, než obě letiště opustit. Totež se stalo po 23. listopadu v San Pablo, kde situaci nezachránilo ani úsilí třížených praporů. Bylo nutné vyhrát vhodnější místa a začít znovu. Až 16. prosince bylo uvedeno do provozu letiště v Tanawanu na pobřeží mezi Dulagem a Taklobanem a 18. prosince další v Giuanu v jihovýchodní části v tu dobu již obsazeného Samaru. Řada týdnů však byla promarněna pokusy řídit letiště tam, kde se to nakonec ukázalo nad lidské síly. O vážnosti situace v oblasti Lajeckého zálivu bezprostředně po skončení námořní bitvy svědčí i obsah depeší odesílaných jednotlivými velicími důstojníky. Již ráno 26. října žádal viceadmirál Kincaid admirála Holzyho o zajištění potřebné stíhací ochrany. Holzy tímto úkolem pověřil dvě operační skupiny letadlových lodí. Současně však v depeši McArthurovi uváděl. Po sedmnácti dnech bojů mají naše skupiny rychlých letadlových lodí citelný nedostatek pum, torpéd, zásob a piloti jsou vyčerpáni. Nejsem schopen poskytovat přímou leteckou podporu po delší dobu. Kdy vaše pozemní letectvo převezme obranu lajet? Na tuto otázku generál zatím nebyl sto odpovědět. Kloban, jediné letiště, které v tu dobu měl, bylo cílem neustálých nepřátelských náletů, neboť i Japonci si uvědomovali jeho důležitost. Útočili na hlavní vzletovou dráhu, na zaparkované letouny. Při jednom z, jeho, z jejich náletů zničili na zemi 27 amerických strojů. Napadali sklady pohoných mod a munice. Za této situace nezbývalo, než aby Holzyho lodi, nebo alespoň jejich část, zůstaly u Lajet i v následujících dnech. 28. října však už Holzy musel odeslat na atol Ulity operační skupinu 38.1. viceadmirála McKayna a operační skupinu 38.3. kontradmirála Shermana. Odpovědnost za obranu vojska plavidel v Lajetském zálivu převzala skupina 38.4. Kontraadmirála Davisna, zatímco skupina 38.2 kontraadmirála Bougena napadla letiště v blízkosti Manily, odkud startovala většina japonských letounů mířících Kajet. Po náletu provedeném 29. října Bougenovi piloti hlásili 71 japonských letounů sestřelených ve vzdušných soubojích a 13 zničených na zemi, a to za cenu ztráty 11 vlastních letadel. Jednomu kamikaze se podařilo zasáhnout letadlovou loď Interpide. Škody naštěstí nebyly vážné, ale deset mužů z posádky zahynulo a šestnáct bylo zraněno. Podstatně hůř dopadla následující den Davisonova operační skupina. Pět kamikaze přiletajících ve výše 6000 metrů proniklo stíhací ochranou a radar je ohlásil až na poslední chvíli. Tři se sice ještě podařilo sestřelit, ale čtvrtý dopad na letovou palubu těžké letadlové lodi Franklin. Prorazilní otvor o průměru 13 metrů zdemoloval letadlový výtah číslo 3, exploze a požáry zničily 33 palubních letounů, 56 mužů posádky bylo zabito a 14 vážně zraněno. Pátý kamikaze si vybral lehkou letadlovou loď bilou vůd. Opět byla proražena letová paluba, zničeno 12 letounů, 92 mužů posádky usmrceno, 54 těžce raněno a velký požár způsobil další škody. Nezbyl, než obě letadlové lodi odeslat k do laguny atolu Ulity. <těk> Poté, co opustili filipinské vody Franklin a Billow Wood, s doprovodem zůstala u Lajet jako kompletní operační jednotka letadlových lodí pouze Bougenova skupina 38 neboť i viceadmirál Kincaid byl nucen odeslat k ulity doprovodné letadlové lodi vzhledem k těžkým šrámům utrpěným v bitvě u Samaru a při náletech kamikaze. Spolu s nimi odpula i část skupiny bitevních lodí kontraadmirála Ohlendorfa. V laickém zálivu zbyly z bojových pravidel sedmého lodstva jen bitevní lodí Mississippi, Kalifornia a Pennsylvania, křižníky Phoenix, Nashville, Boas a australský Shropshire a 13 torpedovorsů. Velením této skupiny Kincaid pověřil kontradmirála Weilera a na ní se 1. listopadu sousedil nápol japonských letov. <těk> Vzhledem k oslabení spojenecké stíhací ochrany proniklo už v 9.50 několik japonských torpedových bombarderů na záliv. Jeden z nich zamířil k těžkému křižníku Shropshire. a ostatní však spustili tak intenzivní protiletalovou palbu, že zaváhl i kamikaze. Přerušil útočný manévr a začal se šplhat nahoru, hledaje úkryt v mracích. Odtud však za okamžik vyrazil znovu a střemhlavý let zakončil pádem na torpedovorec Klexton, který těžce poškodil. O dvě minuty později dvoumotorý bombardér Fran již zasažení protiletadovou palbou a hořící, narazil na střední část torpedoborce Amen. Naštěstí sklouzl po ocelových plátech nástaveb a dopadl do vody těsně vedle lodního boku, ale i tak vznikly značné škody a pět námořníků bylo usmrceno a 1, 1 zraněno. Torpedoborec však nepolevil, nepolevil v urputné obraně a hned poté sesil dalšího útočníka nalétávajícího na jeho levobok. Během čtyř minut zaútočilo sedm japonských letounů na torpedoborec Kilen. Čtyři z nich dokázal se střelit, ale puma svržená jedním ze zbývajících tří explodovala v podpalubí. Patnáct mužů posádky bylo zabito, přední komory zaplaveny a vypukl rozsáhlý požár. Mnohem víc štěstí měl torpedoborec Bush, vyslaný na ponorkovou hlídku v Surigaovském průlivu, který byl během hodiny a půl napaden osmkrát. Japonci na něj útočili pumami i torpédy, ale jeho velitel dokázal bleskurychlými manévry přímému zásahu pokaždé uniknout. Před polednem odeslal kontradmirál Weiler poškozený Claxton a Killen do relativního bezpečí zálivu San Pedro a z lídkové protiponorkové služby přivolal k ochraně bitevních lodí a křižníků torpedoborce Richard P. Leary, Benison, Benion a Aruntu. Byl to riskantní krok, ale Weilerovi nic jiného nezbývalo, neboť nápor japonských letounů představoval v tuto chvíli prvořavé nebezpečí. Kolem půl druhé odpoledne zahlédly hlídky na torpedoborci Abner Reed dva semhlavé bombardéry typu Aichi 99 ve spojeneckém kódu označené VAL, které vyrazily z nízkovisících mraků. V okamžiku, kdy pilot prvního z nich sklonil letoun a začal pluce klesat, obsluha protiletadlového rychlopalného panónu, kanónu mu přesně mířenou palbou usila levé křídlo. Trup letounu však v divoké spirále dopadl na palubu, vyšlehly plameny a než tomu protipožární družstva to mohla zabránit, oheň pronikl ke skladištím střeliva. Zaborá mohutná expoze a s roztrženým trupem se do podpalubí hrnula voda. Naklonění lodí zakrátko krátko dosáhlo 25 stupňů a v 1358 velitel frekatní kapitán Purdy, Perdy nařídil její opuštění. O 17 minut později se Abner Reed potopil. Další dva torpedobor se však přispěli to na pomoc tak rychle, že při katastrofě z celé posádky zahynulo jen 22 mužů. Ještě jeden z amerických torpedoborců byl toho dne nepřetržitě útočícími japonskými letony poškozen. Puma dopadla na polovu Andersonu, zdemolovala část nástaveb a zabila několik mužů. Nálety pak ustaly až po setmění. Tak nepřítele, využívajícího dočasné převahy ve vzduchu, sílil a situace v léckém zálivu nevěstila nic dobrého. Krátce před půlnocí z 1. na 2. listopad Obdržel admirál Holzy kopii depeše odeslané viceadmirálem Kincaidem generálu McCartorovi. Velitel 7. roctva generála informoval o potopení jednoho torpedoborce a poškození pěti dalších a naléhal na něj, aby si do doby, než bude letectvo pozemních sil, eh, pozemních vojsk, 100 poskytnout operujícím lodím dostatečnou ochranu. Znovu vyžádal pomoc letadových lodí 38. operačního svazu. Vzhledem ke katastrofálnímu stavu letišt na Lajet bylo jasné, že na účinný zásah armádních stíhaček nelze ještě dlouho spoléhat. Věděl to i Holzy a proto dal okamžitě příkaz kontradmirálu Shermanovi, aby se s operační skupinou 38.3, blížící se v tu dobu kulity, vrátil k Filipínám. Rozkaz k vyplutí klájet obdržela i skupina 38.1 kontraadmirála Montgomeryho, protože 30. října Holzi nahradil velitele 38. operačního svazu viceadmirála Mitchera viceadmirálem Johnem McCainem a do čela operační skupiny 38.1 postavil místo něj kontraadmirála Montgomeryho dosavadního velitele jedné z divizí letadlových lodí která k atolu dorazila krátce předtím. V prostorné laguně zůstala jen Davisona skupina 384, jejíž bojeschopnost byla ohromena, ochromena vážným poškozením letadlových lodí Franklin a Billow Wood. Holzy byl přesvědčen, že jediným účinným opatřením k zamezení stále nebezpečnější činnosti japonského letectva v oblasti Lajetského zálivu je útok na jeho hlavní základny na Luzonu. 2. listopadu dostal od admirála Nemice souhlas k jeho provedení. Krátce před půlnocí z 3. na 4. listopad se Bougenova skupina 38,2 do té doby stále operující u Lajet, připojila ke dvěma skupinám půjícím od Ulity. Společně zamířili na sever. Úplně klidnou hladinu ozařovalo jasné měsíční světlo. Lodi minuli průliv San Bernardino a pokračovali k Luzonu. Jako Opatření proti možnému útoku nepřátelských ponorek pravidelně měnili kurz. Jak se však v následujících minutách ukázalo, pohromně to nezabránilo. Ani radar, ani akustické lokátory neodhalili přítomnost japonské ponorky I-41, číhající na svou příležitost. Torpédo, které vypálila, zasáhla levobok lehkého křižníku Renou, plujícího v Šermenově skupině. Silná expoze otřásla celou lodí. Z proražených nádrží začal vytékat prout nafty, voda vnikající do podpaluby zaplavila zadní strojovnu kotel a kotelny a křižník se silně naklonil na levobok. Byla přerušena dodávka elektřiny, zasla světla a přestal fungovat kormidelní stroj. Jako zázrakem však byly pouze dva muži zabiti a čtyři zranění. Přestože přes všechna poškození bylo zřejmé, že akutní nebezpečí potopení nehrozí a malé požáry byly rychle zlikvidovány, kontraadmirál Sherman vyčlenil čtyři torpedoborce jako ochranný doprovod, vlečná loď Zuni vzala křižník do vleku a tato malá skupina nastoupila přes 700 mil dlouhou cestu k atolu Ulity. Příče Rena byla zamořena do vody 60 cm a záď téměř 3 metry a obzvlášť těžké chvíli přišly, těžké chvíle přišly, když se hladina začala vzdouvat rozbouřena blízkým tajfunem. Nicméně námořnické umění velitelů křižníků i vlečné lodi, stejně jako výkon 242 mužů posádky, kteří zůstali na palubě Rena a během plavby odčerpali z zaplaveného podpolubí 1200 tun vody, dokázali po sedmi dnech přivést ochromenou lodi do bezpečí laguny a tolu u Lity. S pobavením američané později četli zprávu, že japonský císař vyslovil ponorce I-41 pochvalu za potopení letadlové lodi třídy Essex východně od Filipín 3. listopadu 1944. 5. listopadu 38. operační svaz dorazil 6.15 k souostroví Polilo, nacházejícímu se východně od Luzonu. Všem třem operačním skupinám byly stanoveny oblasti, které měly jejich palubní letouny napadnout. Aby snížil nebezpečí překvapivého útoku japonských kamikaze, nařídil viceadmirál McCain podstatné posílení stíhací ochrany a letadlové lodi zůstaly vzdáleny více než 80 mil od luzonských břehů. Tato opatření přinesla určité problémy. Bylo méně stíhaček k doprovodu bombardérů, a vzhledem k nutnosti překonat značnou vzdálenost se zkrátil čas, po který se letouny mohly zdržet nad cílem. Nebylo však vyhnutí. Jak ukázali nedávné dny, sebevražení piloti se staly skutečnou hrozbou. Po dva dny vzlétaly formace podobných letounů k náletům na japonská letiště na Luzonu a na Mindoru a na plavidla souseděná v Mandelské zátoce a Lingajenském zálivu. Podle hlášení pilotů bylo zničeno, 439 nepřátelských letadel a řada plavidel, mezi nimi i těžký křižník Nači, vlajková loď viceadmirála Šimi za bitví v Surigaovském průlivu. Za tento úspěch američané zaplatili 25 letouny ztracenými v boji a 11 se jich nevrátilo z důvodu operačních závad. Přes všechna opatření se však i tentokrát podařilo pilotům kamikaze citelně udeřit. 5. listopadu ve 13.30 proniká čtyři zera stíhací ochranou a za cíl si vybral Lexington, vlajkovou loď viceadmirála McCaina. Tři z nich se střelila protiletadlová palba, ale čtvrté narazilo na pravoboku na zadní část ostrovních nástaveb. Vzniklé požáry byly sice zlikvidovány během 20 minut. Loď mohla dál udržovat plnou rychlost a zabezpečovat operace palubních letounů, ale těžké byly ztráty v řádách posádky. 50 zabitých nebo nezvěstných a 132 raněných, mnoho z nich velmi těžce. 6. listopadu večer, když přistály poslední vracející se letouny, svaz odplul do bezpečné vzdálenosti k doplněným pohoných mod. Pak operační skupina 38.2 admirála Bougena spolu s poškozeným Lexingtonem zamířila k ulity a zbývající dvě skupiny se vrátily k Lajet, kde se k ním připravila i skupina 384 kontraadmirála Davisna, jejíž pobyt v ulické laguně admirál Holzy zkrátil na nezbytné minimum. Výsledek výpravy 38. operačního svazu proti japonským leteckým základnám byl okamžitě patrný. Aktivita nepřátelského letectva v oblasti Lajeckého zálivu znatelně poklesla. V následujících dnech se palubní letouny Holzyho svazu zaměřily na japonské konvoje, přivážející posily k západnímu pobřeží Lajet. Potopili řadu transportních pravidel a několik doprovodných torpe torpedovorců. 13. a 14. listopadu znovu udrželi na Luzon, především na tamní přístavy. Ke japonský křižník, čtyři torpedoborce a sedm velkých transportních lodí. Zničilo bylo i 84 nepřátelských letounů. Poté odpula k ulity skupina 38.3 kontraadmirála Šermena, a odtud se vrátila skupina 38.2 kontraadmirála Bougena. 19. listopadu se palubní letouny objevily nad Luzem, Luzonem po třetí a 25. listopadu vyslal Holzy dvě operační skupiny ke čtvrtému náletu. Při této příležitosti se Japonci skopili k rozhodnému protiúderu. Kolem poledne se skupina kontraadmirála Bougena nacházela asi 60 mil východně od Luzonského pobřeží, a skupina kontradmirála Šermena, která se mezi tím po doplnění zápsob a munice vrátila z ulity, křižovala asi o 35 mil dále. Na letadlových lodích obou skupin se připravovala ke vzletu třetí útočná vlna palubních letounů. Z náletu se vracela druhá vlna a na obloze hlídkovaly stíhačky bojové ochrany. Letadlové lodi Hancock, Kebot a Interpide, Bougenovy skupiny, Začaly ostartovávat své letouny ve 12.26, když radiolokátory ohlásili velký počet nepřátelských letadel vzdálených 25 až 30 mil a rychle se blížících. Bougen okamžitě nařídil zvýšit rychlost na 24 úzlů a stíhací ochrana napadla prvních 6 zer. Dvě z nich se střelila, třetí poškodila a zbývající prchaly těsně nad hladinou. Jedno z nich však ve 12.34 provedlo prudký obrat nabralo výšku a hnalo se přímo k letadlové lodi Hancock. letadlová palba je zasáhla až nad lodí ve výšce necelých 100 metrů. Letoun explodoval, rozpadl se na kusy a část křídla, která dopadla na letou palubu, zničila jeden z 20 mm rychlopálných kanónů. Zatím se tedy nebezpečí podařilo odvrátit, ale jen na krátko. Ve 1248 10 nebo 12 japonských letadel úspěšně proklouzlo clonou stíhací ochrany. Radar je sice zachytil ve vzdálenosti asi 15 mil a stovky hlavní protiletelových zbraní se jim obrátili v ústrety, ale ani vražená palba je už nezastavila. První letou napadl Interpite. Podobně jako přes čtvrthodinou na Henkoku smetl protiletadlový kanón, jehož šestičná obsluha střílela do posledního zlomku sekundy prorazil letovou palubu a uvolněná puma explodovala v podpalubí pod ní. Tlaková vlna část letové paluby zbortila a vznikl velký požár. Další kamikaze narazil na lednovou stanu letové paluby lehké letadlové lodi Kebot. O dvě minuty později třetí letoun Kebot těsně minul. Horké chvíle zažívala i skupina 38.3 kontraadmirála Shermana. Ve 12.55 zautočili dva japonské letouny, na těžkou letadlovou loď Essex. Byly se střeleny, ale třetí, přestože zasažen, dopadl na přední část letové paluby. Škody naštěstí nebyly veliké. Patnáct mužů pořádky však zaplatilo útok japonského sebevražda, životem. Těsně před jednou hodinou odpolední se znovu ocitla ve vážném nebezpečí Bouganova skupina. Z výšky pouhých 50 metrů zautočil nepřátelský letoun na záď Interpédu, poškozeného již při předchozím náletu. Rozbil se na kusy a hořící trosky se rozlety po celé délce letové paluby. Požáry se sice v překvapivě krátkém čase 10 minut podařilo zvládnout, ale puma, kterou letoun nesl, explodovala v podpalubním hangáru. Vyšlehly nové a daleko nebezpečnější plameny. A pod palubními prostorami se valila obraka dusivého dýmu. Jen s všech sil dokázala protipožární družstva odvrátit hrozící pohromu. Letadlová, letová paluba však byla tak vážně poškozena, že ani jeden ze z 75 letounů Interpighdu, které byly ve vzduchu, se na ní nemohl vrátit. Nakonec je přijali letadlové lodi Essex, Hancock a Ticonderoga ale protože ke jejich trvalému umístění neměli dostatek prostoru, po doplnění paliva museli letovny odletnout na lájecké letiště Takloben. Takloban. Před 15. hodinou byly na Interpajdu už zauhašeny poslední ohně. Loď byla zachráněna, ale podle hlášení k došlých na mustech 69 mužů posádky zahynulo a 35 bylo těžce raněno. Vzhledem k vážnému poškození několika letadových lodí Holzi zrušil útok na japonská plavidla, zdržující se ve vodách Visajanského souostroví, původně plánovaný na 26. listopadu a 38. operační svaz se začal z Filipínského moře stahovat.